Tak v rámci rallycrossingu my jsme si zkoušeli přejíždět jednak pontonové mosty, jednak převozní obojživelné prostředky, kdy naši vojáci byli proškoleni německou stranou, která toto zabezpečuje, tak abychom byli schopni v rámci interoperability působit v mezinárodním prostředí. Postupně najížděli na řeku nebo k řece, potom postupně jednotlivě překonávali ten vodní tok na obojživelném prostředku. Všechno bylo pod řízením německé strany, to znamená, naši vojáci tam byli předtím poučení ohledně signálu pro navádění, ohledně té celé činnosti. Tak jak jsme dostávali informace, bylo to něco nového, co u nás neděláme úplně běžně, takže tohle to bylo určitě jeden z přínosů tohoto cvičení. Probíhá předbojová příprava. Předbojová příprava je rozdělena na několik částí. První je kontrola zbraňového systému, druhá část kontrola spojovacích prostředků, třetí část potom příprava osobního materiálu a věcí. V této chvíli za mnou probíhá spojovací nácvik, respektive kontrola těch spojovacích prostředků, tak abychom byli schopni po celou dobu operace být jednak propojeni na nadřízený stupeň, tak mezi sebou. Máme několik systémů, takže postupně probíhá kontrola všech těch systémů a jakmile tohle bude hotový, tak v podstatě přecházíme na další fázi předbojové přípravy. V rámci předbojové přípravy není to jenom příprava tady čety, protože ta baterie má více prvků. Paralelně s tímto probíhá předbojová příprava Force Protection jednotky, která je rozmístěna v okolí základny a provádí nácvik svých základních drillů, tak byla schopna zabezpečit jednotku po dobu operace. Ruku v ruce s tím probíhá nácvik místa velení, kde je potřeba nastavit spojovací prostředky hlavně a jednotlivá pracoviště, tak abychom byli schopni být propojení hlavně nadřízeného a přijímat od něj jak rozkazy, tak potom upřesňující zprávy, případně zpravodajské informace.